Sem Bumak, sem text. Zabudni na rap man, toto je gangbang. Tvrdý jak môj dick, keď mi chick dáva lap dance. Vravím yes, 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 yes. Mně se to páči strašně, hrozně fandím všetkým a myslím si, že je to jakoby nad moje očekávání. Super hudba, hrozně komické scény, tým ještě, jak já jsem zo Slovenska, tak jakoby mi to přijde ještě o to viac jakoby zaujímavější. Na sebe ti sa rovno staré triko a drahšie ponožky ako ty boty. Ja sa vozím, kým ty chodíš si gangster, ktorý chodí pešo. Smeje sa na tebe každé decko. Líbí se mi ten hip-hop, líbí se mi ten celkový muzikál. Já myslím, že to je opravdu něco pro mladý lidi. Je to něco nového, než tady vůbec ještě bylo. Já si myslím, že to bude mít úspěch a že to je opravdu, já tu hudbu poslouchám, takže já jsem spokojená. Mně se to líbí, těším se na druhou půlku. Jo, super. A co máš třeba ráda za skupiny v hip-hopu? Ježíšmarja, skupiny vyloženě nevím, jak to nedostali. Tak jako když to slyším, mi to přijde všechno úplně stejný, abych se přiznala, ale vyloženě, že bych měla jako oblíbenou skupinu hip-hopovou, tak to nemám. Tak ale posloucháš to, tak třeba máš nějakou oblíbenou písničku? Prozradíš nám? Teď se nespomenu. Poraďte mi, teď se nespomenu, opravdu nevím. Dobře, tak jo a... Já víč, jo, už vím. Ty zpívala něco takového, ne? Nebo se to mají? Yes, yes! Hajsli a smrdí nasty boys a hej, který poďte odpálte blanty, teraz môj tým je v Je mi, jak se ti jako choreografovi, tanečníkovi jeví provedení muzikálu? Tak já bych asi na normální muzikál nešel. Já jsem sem přišel jenom díky tomu, že pár tanečníků, kteří u nás tancovali, tak jsou v tomhletom kousku a choreograf je můj velmi dobrý kamarád, takže jsem přišel podpořit a musím říct, že se mi to moc líbí. Já jsem přišel, abych se inspiroval tím, jak může vypadat jako streetová kultura a hip-hop v divadle, protože divadla většinou ukazují historizující témata nebo zase až jako příliš modernizující současné kousky, ale nikdo jako nedělá tu současnost a tohle to si myslím, že je hodně na místě, takže se inspiruju spíš tím dílem jako takovým, určitě ne choreografií, protože pro choreografickou inspiraci jezdím daleko. Vravím yes, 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 yes. Hrám rolu Pepeho, čo je kamarát hlavného predstaviteľa Nika a je to taký dobrák a keď tancuje, tak vyzerá jak epileptický záchvat. No. Máš pičku, ona chce mať mňa, som tá cicina, čo ju pretia. Hla, celá krutiež bola zjeba.